Čágo, bylo šílenci, jsem tu já, váš Heviáš. A dneska nevím, co budu dělat. Dneska budu dostavovat střechu. Jsem ji dostavoval a řekl jsem si, proč by jsem sakra nemohl to nahrávat. Takže nahrávám, ne? Proč by ne? Tak. Už se prší, tak, to zní hodně blbě. Jo, a udělal jsem si železní věci. Jsem někdo našel železo, ještě se mi vypaluje. Že se mi vypaluje asi 20 železa, nebo kolik. Našel jsem si nějaký trošilinku jídla. Asi tak steaků, nebo kolik. Zase nedělám srandu, jsem hrál fakt dost v oskrínu. Jenom jsem si nedodělával barák, protože jsem si jako z neděle slíbil, že si to tady dodělám. 27 železa. Dělal jsem si ještě nějakou farmičku tady. Tak. Nějakou tu farmičku. Tak jo, potřebuji to tady osvítit. Rozsvítit to tady potřebuju. Ještě na té farmě si to tady rozsvítím. Přesně tak. Ne, ty, ale 6, 29, 6. Tak, 4, 3 si vezmu, mám tu nějaký steky, dvě tyčky. Hop, tak. Tak jo, a co budu dneska dělat? Podlahu si udělám v oskrínu. A ještě kopat, tady jsem trochu prodloužil a našel jsem tady strašně věcí. Nebo i to železo a trošku uhlí. Valentinová. A hele. Takže konečně máme. Přece co? No já nevím. No, a hele, kdo pak tady? Hele, koho pak jsem si našel za kamaráda? No ty vole, kolik vás tady je? Tady je spawner na 100%. Na 50%. Na 10%. Vypadňo! Do prdele, papa. Se napupám. A chrams. Bezva. Tak. Dřevo? Bezva. Pode mnou jsou opuštěný doly. Sičák. Já vidím sičák. Papa. Tak a je to. Sičák is dead. Iron, všichni rádi iron. Tady bude ještě možná video z nějakých games. Jakých her, tady bude ještě video, voda, něco. Já se jenom musím vyzbrojit a pak půjdu sem. Tak. A teďkůn, co to budu dělat? Teďkůn nevím, já půjdu nahoru, vyzbrojím se, dojím se. Bude se dojídat teď, že jo, když půjdu nahoru. To bych chtěl fakt udělat nějaký schody. Hof.
A nevím vůbec, co to znamená. Jsem to slyšel teď v televizi, tady mi hraje televize. Farma, trošičku jídla. Hodím sem. Chci říct, proč jim tady to maso? Protože já to vážně nevím. Velmi dobré masičko. Je, ale uhlí mám. Hodím sem. I tady o to hodím sem. Má to stak. Vypadá železo tady. Tlačí 2 železa. Raz, 2. Myslel jsem, jakou dám brnko, ale to seru. Teď kalhotky. Tak a helmu. Ježiši, já jsem blb. Hop, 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 hop. Tak mám náhradní helmu aspoň. Se něco stalo. Kůstka in the motherfucker. Hop. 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 Vyházím sem. Raně. 5 minut. 6, 7 minut. Já nevím, kolik to má, jsem si nezapnul stopky přesně na začátku. Má to něco přes 8 minut. Něco víc přes 8 minut. Asi teda. Takhle se mají vyběhat schody dolů. Vyběhat schody dolů. Ježíši, co mě to zase napadlo. Ahoj. Bum. Já říkám bum. Bum. Tady byl Kostya, nebo co to... Au. Tady byl Kostya, nebo co to... Au. Tady byl Kostya, nebo co to... Au. Ne, já být velmi hodná zlá. Kdyby se mi dozhodil jako nějaký kámen. Oni mě šikanujou. Dobře, já teďkom počkám, než se vůbec dohýluju. Už by to mělo mít 8 nebo 10 minut, tady to. Já nevím, kolik to má minut, tak bych to mohl asi už ukončit a to nic moc nedělám teďkon. Já to bych to mohl teďkon asi ukončit a potom při dalším dílu já tady půjdu vykosit úplně. Už mám dost životů, tak já to nebudu ukončovat, ale tak uteču jako stará baba. Teda jako hojné babi. Kurva, kde je cesta nahoru? Do prdele. Kurva. Bez cesty nahoru se dost jako v prdeli. Prdeli, na deli, tam je dobrá. Hodná creeper. Velma hodná creepera. Cesta nahoru. A tam vyplavu. Ne. Nahoru říkám, ne do prdele, nahoru. A to je kokosák. Tak. Hopa.
Dělej, pojď sám, ty kokosák. Voda. Vodka, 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 vodka. Ej, tu vodu jsem jakože dost posral. Takže tamhle odtuď, tamhle mám farmu. A to už by se mohl už teda ukončit. Tak. Čusák, busák, vy nevím jak se budete jmenovat u mě. Čágo.